Věra Zukalová. Cena města Olomouce za rok 2020 za společenský přínos městu. Věra Zukalová, zakladatelka a koordinátorka Dobrého místa pro život, dobrovolnické organizace, která pomáhá sociálně znevýhodněným skupinám v Olomouckém kraji. Dobrovolnickým aktivitám se Věra Zukalová začala věnovat ve spolku Trend vozíčkářů Olomouc. Založila projekt Život ve tmě na podporu nevidomých klientů Tyflocentra Olomouc. Postupně se na ní začaly obracet další organizace s žádostí o pomoc a v roce 2009 se Věra Zukalová rozhodla založit sdružení, které by propojilo organizace Pomoc potřebující s těmi, kteří ji nabízejí. Spolek nezprostředkovává pouze finanční dary nebo pomoc konkrétním jedincům v jejich běžném životě, ale pravidelně pořádá mnoho akcí, které často pomáhají s propojením kontaktů, navázání vztahů a s integrací. Oblastní unii neslyšících pomáhá akce nazvaná Koloběžkyáda. Handicap Rally je akce, jež si vytýčila za cíl dát Olomoučanům poznat, že mezi handicapovanými je celá řada lidí, které stojí za to mít za přátele. S výběrem peněz na konto potravinové banky Charity Olomouc pomáhá akce Den lidí bez domova. Úspěšný vánoční stánek s punčem se za posledních 10 let stal aktivitou, které se každoročně účastní velké množství olomouckých firem a jejíž výtěžek si rozděluje přes 20 organizací. Věra Zukalová věnuje svůj volný čas společně s dobrovolníky sociálně znevýhodněným skupinám v Olomouci. Vše vykonávají s pokorou a bez nároku na odměnu, aby Olomouc byla dobrým místem pro život. V souvislosti s dobrým místem často slyším slovo poslání. Přemýšlím o něm a myslím si, že ve slově poslání je slovo poslat, jako že jsme posel, nebo že nás někdo poslal. A myslím si, že to úplně nesouvisí, protože my vlastně nejsme franšíza žádné globální nadace, ani české nadace. Není to vlastně ani moje civilní povolání. Dobré místo je prostě spolek dobrovolníků, kteří ve svém volném čase věnují svůj jednak čas i finance lidem, kteří jsou na tom trošku hůř než my, nebo sociálně slabým skupinám. Líbí se mi na tom, že se zapojila celá Olomouc. Myslím si, že je to přesně v duchu toho, jak psal Karel Kryl, že ho naučila maminka, vezmi a dej dál. Spousta lidí mi říká, že mi děkuje za to, že jsem jim pomohla, a já jim říkám, neděkujte mi, protože mě zase pomáhají jiní. A myslím si, že je to tato revoluce, pozitivní revoluce ve vztazích, je taková motivace pro nás, pro Olomoučany, poslat dál do světa. Cena města Olomouce je pro mě takové zhmotnění lásky mého manžela Zdenka, který už 12 roků mě podporuje v těchto aktivitách a bez něj by to určitě nešlo, takže moc děkuju.